Fotbalové hřiště v Malých Hošticích bylo místem setkání mladých obránců, útočníků i brankářů. Máme 10. ročník Vyšehrad Cupu 2023, je to pro děti 2014 a mladší, je to dvoudenní turnaj. Pozvání ke fotbalem nabitým zápasům přijali hosté kromě českých ze 4 dalších evropských států. Je to z 5 zemí, Česko, Polsko, Slovensko, Maďarsko a z Bulharska. Velkému počtu týmů odpovídal i velký počet hráčů, více jak 200. Máme 20 družstev, cca 220 dětí. Turnaj, který u nás proběhl, byl velmi úspěšný a jsme rádi, že se k nám podařilo dostat tolik týmů. Navzdory nízkému věku podávali fotbalisté výborné výkony, vše v duchu fair play. Jsou to malinké děcka, kteří mají 9 roků a míň a je to super. Tady člověk vidí ještě zapal toho boje, plno neskutečných emocí a hlavně ještě pořád ten neskažený fotbal. Já dneska to hodnotím velice dobře, protože je po dešti a kluci mají sílu a mají chuť. Jo? Když bylo horko, tak se jim do toho nechtělo, jo, a byli takový, no, jako lémry byli, jo, a teď se jim to podařilo, hrajou perfektně, je to lepší jak na umělce. Bylo znát, že si kluci s míčem rozumí. Na prvním místě byl Baník Ostrava a druzí byl polský tým a třetí byl Slezský Opava. Máme tady samozřejmě 6 rozhodčích, potom nějaké zapisovatele, potom dál k kamarádi, co pomáhají. Jo, chceme samozřejmě poděkovat všem sponzorům, jak městu nebo obci Malé Hoštice, městu Opava, Moravskoslezskému kraji, sponzorům, Vyšehradskému fondu za podporu, že tato akce může být a snad bude pokračovat i dál. Budeme rádi, když ten turnaj budeme zopakujeme příští rok a podaří se nám to udělat v takové atmosféře, jaká byla letos. Z Malých Hoštic Radana Doležilová. Oh!